Ahoj mami. Tím se začíná. No jasně. A to se teďka poprvé vytáhl. Jo, poprvé to je vstupní záběr, prostě je to tak, že jsme se odstli na expedici v Saudské Arábii. Aha. No, tak a už to nám to tady začíná. Už to tady začíná, už tady máme Střelnici. A přišli místní, který nám řekl, že tady můžeme spát, tak Jo. přišel dostřílet. No, we will light for shukran. No a Petr už rozdělává dřevo Bude táborák dneska. a František už si vychutnává svůj první Vítězný doutníček. doutník po prvních štírech. Jo, už Už máme 3 druhy štírů. máme 3 druhy štírů. Tak máme vítězný doutník. Já už mám taky nějaký Jeden druh tesaříka, krasce, nějaký tesařík. večváří, Nějaký houšenky. a večváří asi. Petře, nastydnou ti záda. A Nastydnou ti záda. barvy, no já vím, právě proto si dělám Kde mohýnek. budeš dělat ten mohýnek? Ach jo. Ale a to znáte, Máme zase... příhodu z toho, No tak nic, já se z neprosadím. Jemenu. Z Já Jemenu. se narovnám. Kluci, zatím mi napozujte. Ahoj mami. Máme Ahoj, mami. Máme za sebou první noc na lokalitě. V Jemenu jsem balil kufr a Docela hezký to tady žlutě kvete. Chtěl jsem tady nový druh Antaxie pro sebe. Proto jsme tady zůstali ještě dneska, aby se mi to podařilo dochytat. Už jsem tady dal i nějaký misky. Ale hlavně jsem začal používat svoje nové misky. Takovýhle. Uvidíme, jestli se podaří ještě zalovit. Dominantní dřevina je tady cypřiš. Občas mezi tím je nějaká akácia. Ty akácie jsou masivně prožraný tesaříkama a najít tady krasce není tak jednoduchý, což většinou bývá naopak. Hodně zajímavý je, že v těch cypřiších jsme tady nikdo nenašel ani známku nějakého požerku, a to ani od krasců, ani od tesaříků. To je překvapující. Tady už mám ty 2 druhy misek. Fialová a žlutá. Tak chlapci, co jste dneska vlastně nazbírali? Já mám jednoho darouse, Petr druhýho jiný druh. A byli ve dřevě. máme 2 druhy darousů, to se pak usypá na ty štíty a ty kadlák to má. A nějakého krosotuse a schýlí. A jiného schýlého krosotuse, ale je vidět na tom, co to je. Asi No je, já jsem ti to říkal. vypadá na arabikuse. Mně přijde, že má ty tečky. Ale hlavně, tady je expedice, která se jmenuje Detox. Tak to nalej. Jakože nepijeme, jo? Nekouříme. Mangové šťávičky. Nekouříme a nepijeme. Mangové šťávičky. Ty krása. Famózní lokalita. A jinak tady asi 500 metrů od tady, ani ne, je hospoda. Fakt, hele. Normálně už to tam chystají. Vodní dýmky tam už startujou A uvidíme, co to bude za lidi. a čajíček. Kafíčko, dělají výborný kafíčko, když to ještě
No a mě tady ku podivu napadalo do pastí i takových 30 antaxií za odpoledne až po druhý hodině. Ale je to většinou antaxí odleta. Velká radost. Ale je tam i jeden nebo dva druhy, který neznám. Dva druhy. Tady některé akácie i kvetou. Jsem na nočních lovech, sklepám do sklepávače. No. A protože je taková tradice, tak mám s sebou zase zvíře. Viď? Pojď sem. Pojď se ukázat. No, ty jsi můj průvodce. Strašně se mi pleteš pod nohama. Už jsem jí několikrát málem zašláp. Ach jo. Viď? Lev. To je lev. Je ráno. V noci jsem tady pilně sklepával akácie a nazbíral jsem tady poměrně dost brouků. Takže jsem se rozhodl, že tady dneska udělám misky. Jsou tady minimálně 3 druhy antaxií. Lampetis, Steraspis, Chalcogenia, Chrysobotris abotris, Lampetis a tedy. Sphenoptera ještě. Ale to samice s mládětem. Počkej. Nazdar, holky. Já čekám, Františku, já ti nikam, ale ty opice ti nepočkají. Ale jak na něm jede tamhle ten. Natoč to s tím pérem. Jo, tamhle má. Franto, vyjadřuj se slušně do mých videozáznamů. Já to pak musím vypípávat. Oni to na tom YouTube nechtějí. Můžeš jet. A bacha na ty mláďata. Oni čekají, že něco hodíme. Ty. Takže to je pavián. Pavián pláštíku. Tak čekají, že něco hodíme. Ty. A zda kucí. Nic nepadá, viď? Dneska už jsme na jiné lokalitě a celý den je takhle kouzmo. Tamhle to je slunce. Jeden neřek. No, je to tady zajímavý. Jsem chytil nějaké lampetise a rostou tady i takovýhle sukulenty. Takhle to nějak asi zřejmě plodí. Takhle to kvete. Pěkný trs. Pěkný velký trs. Dneska díky tomu počasí se dějí krasci
klidně na větvičkách. Tady třeba sedí lampetisové, 2 dokonce. Oni tak jako se snaží schovávat pod tu větvičku. Dělají kapnodis. A je tam. Je tam. Sluníčko vychází. Včera v noci jsme tady sbírali střevlíčky rodu Chlenius. 2 druhy. Dělali jsme si oheň a už snídáme. Ještě jsme nepopisovali naši dopravní nehodu, kterou jsme měli předevčírem. Petře, nechceš tomu něco říct? No. Je to jedno z nejhorších zemí, kde řidiči neumějí řídit. Tady lidi neumějí řídit, to je pravda. To je neskutečný, co se tady děje na silnicích. Včera jsme se o tom bavili, že jsou země, kde je to v terénu trošku nebezpečnější, ale v Saudské Arábii. V terénu je to úžasný, lidi jsou úžasní, ale na silnici strašně. Přesně tak. No prostě to do nás někdo předevčírem narval 100 km rychlostí. On sám totálně zrušil. Vyletěl do vzduchu, dal několik kotoulů a dopad na střechu. Ku podivu to přežil, protože jsme si mysleli, že to nemohl přežít. A nám se teda rozrazil nárazník jenom. A celý zbytek dnes jsme museli věnovat. A teď musí chudák říct tátovi, aby mu koupil nový auto za 2 miliony. No, teď musí říct, a teď mu koupí auto za 2 miliony. Mladý kluk, no. Mladý blbec. No a naše auto dopadlo relativně dobře. My jsme si ho museli trošičku své pomocí opravit. Ale my jsme přišli jenom o zadní blatník. Takhle nám to odrbal. Do toho narazil, a pak takhle točil, až skončil málem pod mostem. Tak dneska se budeme věnovat zase té dřevařině. Vlastně, tady je souvislý porost. Řekněme tomu saudský les. No. Ale zjistili jsme, že tady roste juniperus, že jsme v horách ve 2000 metrech a roste tady juniperus a v nich jsou požírky antaxie. To mě zajímá. Takže dneska se věnuju dřevaření. Zkouším řezat do toho juniperu a hlavně tady do té liány. Když se u té liány nařízne kůra, tak z toho takhle teče mlíko. Já budu se zjistit, jak se to jmenuje. Má to takovýhle listy. Si ukážeme. Takovýhle listy to má. A takhle se to pne vždycky po nějakým jiným stromu, klidně suchým. Takhle se to obmotává kolem kmenů. No a tahle liána se strašně líbí tesaříkům, ale teda hlavně krascům. A bude se zřejmě jednat s největší pravděpodobností o chryzobotryse. Modrýho takového abotryse. Jsem tam našel jednu mrtvolku. No, je to dřina. Je to dřina v tom najít ten správný klacek. Ale už jsem se to trochu naučil. Už mi to jde líp. Tady třeba je to hezky vidět. Oni o tom moc dobře vědí ptáci. Takže z toho vyklovávají ty larvy. Pěkně se na tom živí. Tady to je zrovna živá větívka. A
ten požadavek tam je. Většinou já sbírám spíš ty suchý, už takovýhle. Tady třeba určitě bude taky. Takže ráno tam určitě je. To ještě trošku odhalil nožem. Tady krásně vidět. Krásně teče z toho mlíko. No, je to živý. Krásně tady vidět, jak jede. Tady někde bude kukroní komůrka. Takže já to ještě říznu. Zkouším tady hledat nějaký svěžníky, ale bohužel nic. Na kytkách občas nějaký zlatohlávek. A nebo takováhle rosnička. Přesunuli jsme se na další lokalitu, která je moc pěkná. Jsem tady nachystal i žluté misky a jsem hodně zvědavej, co se tady dá chytit. To se pozná. Hlavně večer. Při sklepávání. Mimo akácí tady roste i zizyfus. Tady fikus.
Já jsem se rozhodl, že natočím Petře, jak si připravíš večeři. Aha. Tak ukaž. Ukaž, co tam máš dobrýho. Nenech se pobízet. Těstoviny a tady do toho přijde tuňák. Tuňák. Ten se do toho zamíchá a ještě nakrájel cibulku. Franto, ty umíš žít. Ty umíš žít. Ty umíš, Jako tím, že jsem si vzal ty umíš Petra. taky žít. Ne, že jsi Petra zvolil jako to kuchaře. Ty řekneš, na co máš chuť a Petr jde a vykoná to. No taky, proto jsme jeli ve třech, protože každý den má někdo jiný, každý den má někdo narozeniny. No, ale já si teda vařím pořád jenom sám. Já ti uvařím, až budeš A prostředku. jsem rád, já si udělám kafe. No, Ještě se na tebe nedostalo ještě. 23. Petře, nezapomeň na to. My to víme moc dobře, že je to třeba 20. A co je 23? Má narozeniny. Aha, ty jo. Tak bude dort a hobla. No, dort bude, ano. Dort a hobla. Hobla, ty mě nezvednete, ty vole. Františku, zvedneš mě? Budeš riskovat svoje záda? No tak, vidíš. No. Já si myslím taky, já žádný hobla Říkal nestojím. hobla nebo kopla? Hobla. Tamhle svítíme. Já řeknu nějakým místním, aby mi pomohli. Uděláme pořád. A jo, a Franto, ty si lehneš pod něj, víš, jak se vždycky dělá drc, tyjo, tak... Žádný drz nebude. Já totiž žádný narozeniny nemám. Nemáš, jo? Nemám, jsem kecal. My už jsme si to ale odhlasovali, že máš. Jo, to už máš daný, tyjo, to už teď to nesmažeš. Tak nic, tak já jdu sklepávat. Jdeš sklepávat. A nezapomeň 23. že máš narozeniny, sklepávat nebudeš. Tak nezapomeňte na ten dort, no. Jo, to bude, tyjo. A Petr nám bude dělat dneska vajíčka. Dneska bude jehněčí. Jehněčí. Ty vole, jak prášej, holky. Tyjo, mám plný prachu, tyjo, stojí. Ale ta je zvědavá. Jehněčí. Nebo kůzlečí. A jsou holky šikovný. Třeba nás pozvou, vole, na jednu. Třeba nám ji tedy podřízne a nechá. Salam alejkum. Máš pěkný boty. Má hezký boty, že jo? Jsou od Bati. Ty Franta má čistý triko. Ty jsi jak Já novej. jsem oblečený stejně jako včera večer, akorát, že na tom chybí ta košile špinavá. Aha. A není ti zima? No právě, že až bude zima, přijde košile. Ty večery jsou stejně nejkrásnější. Já mám nejradši čau. No, ono je to tady hezký, ale bylo nám hroznou práci, než jsme našli aspoň takovýhle kousek přírody, kde není žádný stavení, jinak je to tady celý obydlený a všude jsou baráky. Tyhle ty jsou tady velký až 2 metry. Jmenuje se to Adenium obesum. Je ráno, tady kvete Senegalia, lítají tady motýly a zlatohlávci rodu pachnoda. Myslím, že říkali kluci, že se jedná o druh pachnoda toracika. Tak tohle je pachnoda toracika.
Takhle to vypadá. Tady to je naprostý šmejt, co se pěstuje u nás doma. Teraristi to pěstují. Vítá to tady jak naposledy v té Jižní Africe. Masy zlatohlávků. Štěstí tady lítají i jiný druhy. Tohle je rod Rhabdotis. Ale druh si teď nepamatuju. Krásný. Je ráno a my se vydali na další lokalitu. Ale ještě, než se vydáme opravdu na cestu, tak se pořádně umyjeme. Kolik 12 dní jsme se nebyli? To jsme špinaví jak prasata, no. Máme tady Fitzmocha, ten nás hlídá. Jo, jo. To děláme pořádně. Ty Máme obecenstvo. Já jsem si to málo umyl tu hlavu. Good? Good. Normálně mi sprdnul, že mám špatně umytou hlavu. Bo. Tak musím znova, ty jo. No, ale pojď Franta ty nohy, podívej. Jsou, Ty pakonát. A mejdlo na ně mám i, ale jsem tu našel kousek mejdla, vole. Úžasný. Táhera. Ale to je plážo, To je viď? normálně genius, normálně jedeme po dálnici, zastavíme na krámě na nákup a já no, říká, hele, tady koupelna. Takový hygieny. Hele, a tady ten pakistánský prděvat nebude výstupovat, co vyprávět. No to jo. Ten nebude spát večer. Jsem ještě dlouho neviděl. Kdo ví, Černý a odvěli bílý. si říká, kdo ví, co to je za národnost. Tyjo, přijeli z Afriky, tyjo, a odjeli Evropani, tyjo. No nic, tak se chlapci umyjem a jedeme dál. Jo. Cold water. Cold water, tak máme konečně taky něco jiného než z konzervy. Jo, to je ono, to nám dávají v tom taky, jo. Tak určitě dobrou chuť. Ne, v tom nám to dávají. Šukrán. Tak jsme na další lokalitě a tady to bude asi trochu složitější. Udělal jsem si misky. A tamhle ty parchanti chodí za mnou a sbírají to. Běžte. To tady nedělám kvůli tomu, abyste se... No, máš pěkný zuby teda. Prosím tě. No, běžte. No, to nebude jednoduchý tady. Vypili mi z toho vodu a zbytek tady naštěstí nechali. A stejně tady bylo víc těch misek. Vydal jsem se korytem řeky. Všude tady v těch palmičkách poskakují opice a zřejmě mě budou asi dneska doprovázet celou cestu. To mám teda radost. Tamhle ten samec nějak vydal přímo proti mně. Možná nebudou agresivní. Jedeš? Jedeš, parchante? To jsou semena z těch palem.
to ale hrozně tvrdý a uvnitř jsou takovýhle ořechy. Co je uvnitř? Ale nepodařilo se mi to rozbít kamenem, to zkusím ještě. A vzal jsem na to šutry, který jsem největší zvedl a to je tak tvrdý, že to prostě se úplně nedostal. Ale je vidět, že tam něco bílého je. No. Tak to jsou ořechy palem. Přicházejí koráby pouště. Koukají na mě nedůvěřivě a radši mažou pryč. Takhle to vypadá, když se rojí majky rodu Melabris. Tak jsme se probudili, posnídali. Na půl hodiny vzhůru, 6 hodin jsme stávali. 6 hodin jsme stávali a Silná slova. že včera tady bylo 45 nad nulou, takže A nejnižší denní noční 23 a nejnižší 23 v noci. v noci, takže dneska se musíme pustit do práce dřív, než začne být zase parno. Takže Petře, jakže se jmenují ty palmy? To Duma tébská a je to zemědělská plodina. A tamhle ty bobky na zemi, co jsou? To jsou ořechy z té palmy. A z těch se dělal olej. Se lisovali a dělal se olej. Je to strašně tvrdý, že jo, ta skořápka. No, A Duma tébská. A listí s palem se používal na střechy a to suchý zase na topení. Takže. Já jsem včera ten ořech se snažil rozbít a to doopravdy nebyla šance. A to jsem na to použil veškerou svou sílu a obrovský šutráky. A Egypťani to hodně vysazovali všude. Slavný arachnolog František Kovařík právě byl ušknut. Ale Slovutný. protože je slavný, tak mu to nevadí. Slovutně ušknut. Slovutný arachnolog František Kovařík při práci. Jo. Fotí. A teď se pokusím ho chytit. František Brutus. A teď mu zabránit vyběhnout. Ty vole, o ti hry, dávej bacha. To ještě musím předat něčeho jiného, protože pojede s náma do Prahy živej. A teď budeme fotit tohohle hajzlíka. A ten už nebude tak aktuální. Lollipop, lollipop. Uláli, láli. Lollipop. Ten je malinký, ten sameček. Všechno natáčí z úctivé vzdálenosti. To je to Scorpio, viď? Scorpio, Jemenensis sameček. Tak já se asi sama rozhodnu. Arachnologie je koníček tvrdých chlapů. A víš, proč je to koníček tvrdých chlapů? Protože má o 2 nohy víc, Přesně tak. než ty tesaříci. No ale pozor, jako, už se zjistilo, že jeden rod tesaříků má na konci tykadel to samé, co štír na A zadku. proto dělám obojí. Tesaříky, Takže tady Petr Kabátek, taky slovutný arachnolog. Arachnolog. entomolog, Ty vole. který dělá tesaříky, tak vlastně Takže- svým takže- způsobem takže riskuje mám- stejně. Takže to mám jako dělat jako František. Škoda, že nejsou větým UVčkem, to by byl dobrý základ. No, to by bylo, no, to byste bylo V zjednodušený. noci. Tak jsme konečně po všech útrapách dospěli až k moři. Můžeme se umýt, to je důležitý. Je to teplý, asi 30 stupňů.
pršká. Tamhle vzadu jsou mangrovy. A běhají tam svižníci. A my už jsme opět na další lokalitě a už se svítí. A dneska máme výjimečný den. Opravdu velice výjimečný den. No, nesmějte se. Protože já, Roman Rejzek, mám dneska narozeniny. A kluci, protože mě mají rádi, čemuž já se samozřejmě nedivím, tak mi chtěli udělat radost a dneska mi koupili tohle. Narozeninový dort. Kamarádi, děkuju. Děkuju. Dneska máme skoro poslední, takže předposlední den sbírání. Ještě jednu noc, budeme lovit zase na světlo jako včera. No a zítra už se budeme pomalu balit domů. Pojedeme domů. Tohle je krásný údolí. V tuhle chvíli je tu sucho, ale během dešťů tady teče řeka. Nad něj písek, obrovský balvany, vznikají tady různé jeskyně a je to super na pokládání misek. Takže já už miskuju, pokládám misky, protože tady je to trošku jiný než jinde. Tady prostě do misek padají brouci až odpoledne. Dopoledne nepadne vůbec nic. To tady prostě obráceně. Kládání misek je náročná práce. Je lepší to udělat hned ráno, ještě než přijdou nějaký větší vedra. Takhle tady rostou liány. Včera v noci jsem tady sklepával a nachytal jsem tady krásné věci. Agrilus sexgutatus, potom abotrise jednoho nebo dva, 4 druhy antaxií, z nich 2 vůbec nevím, co jsou. A přes den tady lítají hojně zlatohlávci. Tady mám taky misku. Dneska je teda poslední den na sbírání. To jsem chtěl říct, že večer už musíme být na letišti. Tak si to tady dneska hodlám ještě užít. Jsou tady 2 druhy kvetoucích akácií. Jedna kvete takhle žlutě, hlavně včely, no, taky antaxie na to se dají. Pak je tady akácie, která kvete takhle bíle. A to zase milujou zlatohlávci. Tohle to je jeden z nich. Tak dneska asi budu, když už mám ty misky hotové, tak se budu věnovat lovu zlatohlávku. Tamhle třeba sedí Rhabdotis.
letiště Jeddah s akvárkem. Takže pánové, tímto oficiálně ukončuji expedici Saudská Arábie. Jo, Jak se cítíte? Teď se těšíte domů? tady je můj prstíček. Ukaž. Ušknutý hadem. No. Zmije zemní. Aspoň ruku se natočí, už se nenatočil mé záda. Pěkná nekróza. Pěkný, A veď? moje No, ručička. pravda, taky. A taky nemám celý záda. Ale ne od hadů, tyjo, to jsou jenom komáři. Jo, Když to jo. tady Petr strčil prst zmy přímo do huby. To je chábr. Zemní zmije. Zemní zmy. No tak jestli to teďko... Trošku to bolí, no. No, tak snad se dostaneme domů v pořádku už. Tak, papa.